a na čele to nosit ten s červenou šál. Každý si toho všimne a mě to nedá spát, není to trošku divné, když mě nemá rád. Co mám dělat, když jsem vlastně holka zklamaná? Jenom zajít do tuzexu koupit brýle. Po půlnoci na Vltavě chytit něco v malu. Pak mu připít na zdraví a umřít do rána. Jestli jste smutní, najdete slova.